Nová akce vzniká v Přerově na svatého Mikuláše. V sobotu se totiž podruhé konal na bazéně Mikulášský pohár v plavání s ploutvemi. I přesto, že je to závod relativně nový, šlo o akci velkých rozměrů. Na Hanou zavítalo bezmála 200 plavců ze 12 klubů, včetně 3 slovenských. Ti spolu zápolili v 6 disciplínách, rozdělených do 6 věkových kategorií. Celkem si přerovský oddíl ploutvového plavání Skorpen odnesl 6 medailí. Nejúspěšnější byli domácí plavci v kategorii dívek ročníku 2005-2006 na 50 metrů, kde přerovánky vybojovaly všechny 3 cenné kovy. Zlato Vašíčková, stříbro Zapletalová a bronz pak Hrubá. Tyto 3 dívky se navíc pak spolu s Piňosem postarali i o další zlato přerovského klubu ve štafetě na 4x50 metrů. Třetí nejvzácnější kov získala v závodě na 200 metrů Padalíková. Všichni účastníci nakonec dostali i nadílku od Mikuláše s čertem. Thank you.